Teď jsem vás tady potkal úplně náhodou, skvělý. Jedný šťastný, jedný méně šťastný. Hele, ty, Přemku, zeptám se napřed tebe, co se to stalo? My jsme vysloveně čuměli, to se ani jinak nedá. To ti Čap držel plyn, nebo to ti podlít? On jak už nemohl upat na mě, já jsem se ho přidal sám. Protože ten čas byl fantastický, sice jste první náhradníci, ale druhý. dlouho jste se fakt drželi jako na postupovém místě. Jaký to je jezdit s velkýma klukama? Velký, ježišmarja. Rychlý. Počkej, ještě neutíkej, hele, ty mi taky ještě něco poskytneš. A jo, je to pěkný, je to o něčem jiným, je to... Finálně zjistíš, že to je všechno v hlavě, ne v rukách. No já jsem koukal ten čas, co jste zajeli dneska, tak v republice byste byli asi třetí. No já nevím, kolikátý, ale tak... Když se nedokážu člověka vybláznit, no. Je to o tom, že... Jsme vyházet ty čtyřkolky, jak máme takový pěkný koleje, no. To je další věc, ty rychlí tady udělají koleje. Do kterých to jenom dáš a dáš plyn, to na republice není. A to jediný, kdo to hrabě, je chudák, ten se rozehnal a ten na to má málo času, aby to vyhrabal. Takže je to fakt něco jiného. Takže v podstatě zítra se můžeme na vás těšit aspoň seznamováku a když někdo padne, tak když se možná sezete s velkýma klukama. Tak věřím, že vám to hodně dalo a zítra. Díky. Čau. Díky.